Přátelé, vítejte u tohoto nového videa. Postavil jsem tady minihru Bludiště. Kdyby se vám tato minihra hodně líbila, nebo toto video, tak prosím odebírejte, lajkujte a za to děkuji. Případně pravidla jsou, vejděte dovnitř mezi zombíkem na cíle a v krabici máte diamantový meč. To si teda vemete a máte tady víc věcí, dělat nepotřebujete. A takhle vejdete a musíte projít mezi zombíkama teda až do cíle. Hned tady je jeden. Tak, v tom vyznat. Sám se to stavěl a sám se to nevyznal. Jo, pokud si teda tuto mapu chcete stáhnout, tak pod videem máte odkaz na její stažení. Můžeme zavít ještě pár zombíků. Teď už tady bude docela dost. A vlastně se vám potom začnou, už nebudou dobíjet životy, protože vám dojde jídlo. Nebo se vám přestanou dobíjet životy. A nebudete teda mít čím se ani najíst. Takže potom to bude těžší. Pouštěte mě, už se nebudou dobíjet teď. A to zombí maso bych nedoporučoval jíst, protože to vám ubere životy až do jednoho. Je to takzvaný jed. V tom je nějaký jed v té mase. No, a teď jsem se asi ztratil. Nevím, kde jsem teď vůbec. Chtěl by to aspoň kompas, ale to to aspoň je těžší a budete to dělat díl. No. Tak vím, že už jsme skoro u cíle. Ale nevím. Ale jo, vypadá to roka. Tam mám by cíl. Ale zombík. Finish. Jsme v cíle. Takže za příkladný odběr děkuji. A kdybyste mi lajkovali videa, tohoto byl bych rád. Takže děkuji vám. A s pozdravem, Dragon11. Tak čau.